mám umístěný vysílací zařízení CD. A to je taková místnost, chambre séparée je to. A je to při takových rychlých případech je to pohotovostní. A jmenuje se to WC. Subtle and satisfactory evidence of two-way communication. Máš tam zvuk? Nemáš, víš? No. A subtle and satisfactory evidence of two-way communication with a licensed woman amateur radio operator. No, to je slabý. Anténa kuriózních tvarů. To je běda, kdybych na to šáhl takhle. Tak to rozladím. Na přístroji se to špatně začne projevovat. Ten kameraman je takový člověče. Mi tu bezvadnou montáž nepřeje. Podívejte se, jak to bere z detailů. Podívejte, lidi se budou muset smát. Krátké video, které bude následovat, je vlastně pokus o reparát. Je to už docela hodně dlouho, co jsem se pokusil předělat jeden starý mobil na vysílačku. Neúspěšně ovšem. Důvodů, proč se to tehdy nepovedlo, bylo víc, ale spokojíme se s vysvětlením, že to bylo zkrátka nad moje síly. A přitom je tahle ta Mobira MD59 nebo Nokia MD59 naprosto ideální přístroj k tomu, aby byl na vysílačku předělán. K dispozici byly tehdy nejen schémata a popisy, jak to celé funguje, ale především řada výborných návodů na přestavbu, které zpracovali skuteční radioamatéři profíci. V současnosti je situace odlišná. Úpravy starých telefonů na vysílačky nejsou právě na pořadu dne. A také zmíněné návody, ze kterých bych mohl čerpat inspiraci, už dávno zmizely v propasti internetu. Na druhou stranu mi to ale zase tolik nevadí, protože se alespoň nepřipravím o tu výzkumnou část projektu, která je vlastně na tom podniku to nejzajímavější. Ještě než aparát rozeberu na atomy, nedá mi to a zkusím ho jednou pustit tak, jak přišel. Battery pack není zrovna v nejlepší kondici, ale po 30 letech bych to těm olověným baterkám snad i odpustil. Teď už to vypadá o moc líp, ručička už se pohne, takže to je dobré. Nabíjení akusů je vyřešeno celkem sympaticky, sepne relátko, baterky se místo do série zapojí paralelně, no a pak už je možno je přes tranzistor krásně nabíjet z jiného zdroje 12 V, typicky z autobaterie, přímo ve vozidle. Nevýhodu to má, protože během dobíjení není možné baterie použít, ale vzhledem k tomu, že je vlastně telefon připojen po celou dobu na palubní síť vozu, tak to vlastně žádná nevýhoda není. Přiblížil se tedy okamžik, kdy můžu zkusit zapnout přístroj, ze kterým kdysi Jan Kellner zakládal své impérium, Vladimír Železný rozjížděl stanici Nova. Samo sebou nečekám, že by se cokoliv stalo, protože NMT síť už je mnoho let vypnutá. Prosím? Ano, u telefonu. Ano, pane generální řediteli. Ano? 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 Ano, i takové věci se stávají, přátelé. Já však radím, aby jsme zanechali pochybných experimentů a věnovali se zmíněné přestavbě.
Takže jako první malá prohlídka toho, co se skrývá uvnitř přístroje. Tahle pocínovaná kostka je duplexer. Telefon zároveň přijímal i vysílal. Odstup mezi kanálem příjmu a vysílání byl 10 MHz. Nad duplexerem je deska, která se stará o všechno, co nějak souvisí s nízkofrekvenčním audiem. Najdeme zde také 3 8-bitové výstupní registry a 1 registr vstupní. S obvody komunikuje přímo procesor. Na tuto desku je také připojeno sluchátko s klávesnicí a číselným displejem. Bezprostředně pod audiodeskou se nachází deska procesoru. Za procesor zde byl zvolen CDP-1805, což je nástupce legendárního RCA 1802. Příběh tohoto obvodu by určitě stál za zmínku, ale my musíme pokračovat. Na desce se dále nachází obvod modemu, 32 KB řídící EPROM a nezbytná ramka. Pokud bychom do výčtu součástek zahrnuli i ostatní nezbytnou bižutérii, tak máme před sebou pozoruhodný jednodeskáč. Naučit se pracovat s procesorem, od jehož narození uplyne zanedlouho 50 let, je úkol pro skutečného blázna. Hrozně rád bych se do toho pustil, ale je tady jedna okolnost, která mi v tom zabrání. V tomto projektu vidím skvělou příležitost, jak si trošku víc osahat jazyk C pro mikrokontroléry. V mé úpravě telefonu bude tedy CDP-1806 nahrazena Atmele Mega 162. Snad mi to pánové Joseph Weisbrecher a Jerry Herzog prominou. Teď už ale obraťme telefon a podívejme se, co je ukryto na druhé straně. Pod pravým krytem se nacházejí 3 desky. Než přistoupím k jejich prozkoumání, tak ještě nejprve vyprostím desku, která zůstala uvězněna na druhé straně. Nešla vyndat a už je venku, výborně. Takže vidíme, že je tady relátko, pojistka a přípojné místo pro baterii. Teď ale zpátky, takže prostřední ze 3 desek je PLL syntetizér, kmitočtová ústředna stanice. Vyrábí se tu kmitočet pro první mixer přijímači, ale také tu najdeme kompletní modulátor a budič koncového stupně vysílače. Výsledný kmitočet je dán frekvencí referenčního oscilátoru, potom obsahem dělících registrů, které jsou v PLL obvodu, a zvoleným frekvenčním rastrem neboli minimálními kroky, po kterých se potřebujeme při ladění pohybovat. Deska přijímače obsahuje vstupní atenuátor, využívá dvojitého směšování, samotná demodulace avšak probíhá na nízkofrekvenční desce. Koncový stupeň vysílače je vyveden ve 4 stupních. Poslední nejmocnější tranzistor by udržel možná i 25 W, ale toho se nevyužívá. Regulace probíhá ve 4 stupních a nedoporučuje se překračovat výstupní výkon 15 W. Z důvodu modifikací budou muset všechny desky ven, tedy všechny ne. Deska koncového stupně vysílače zůstane na svém místě, protože na té bude pouze stačit doladit kapacitní trimmery. Jako poslední vyjmu z přístroje duplexer a tím je vlastně první přípravná fáze konce. Jak je vidět v šasí v rámu, tak je telefon skutečně důkladně vyčištěn a vyndané desky čekají, až na nich budou spáchány příslušné úpravy. Nejsložitější situace bude přirozeně s řídící deskou, s deskou procesoru. Ta se bude muset rozloučit nejen s procesorem, ale i ramkou, EPROMkou a periferním obvodem modemu.
práci všech zmíněných obvodů skutečně zastane jedna Mega 162. Úpravy telefonu pro řízení tímto jednočipem budou pochopitelně probíhat ruku v ruce s vývojem ovládacího programu. To, že se jednočipové mikrokontroléry dají programovat v jazyku C, otevírá skutečně nekonečné možnosti. Zcela úplně nepatrnou ukázkou jsou třeba tyto 4 řádky, které z zadané frekvence vypočtou náplň pro PLL obvod. Úsilí, které by bylo potřeba vynaložit pro realizaci stejné akce v assembleru, by bylo mnohanásobně větší. Tohle je tabulka sinusovky, která se vyčítá pod přerušením 2 různými rychlostmi a výsledkem je DTMF volba. Přiznávám přímo, že tuhle hezkou funkci jsem si vypůjčil. Tak, jak začal telefon řízený Atmelem postupně ožívat, začal se rozrůstat pochopitelně i ovládací program. Brzy jsem poznal, že musím dávat velký pozor na to, co píšu, aby se to vešlo do 16 KB. První úprava desky PLL spočívala ve změně frekvenčního rastru na 6,25 kHz. Původně byla nastavená na 25. Tištěný spoj desky s možností přepínáním frekvenčního rastru počítá. Stačí vhodně přeletovat 2 nebo 3 SMD odpory. Tohle jsou pozice odporů pro krok 6,25 kHz. Jako další je vhodné odstranit původní modulační krystal 31,4 a nahradit ho 20 MHz. Při té příležitosti je také potřeba odstranit jadérko z přidružené cívky. Poslední letovací úpravou na této desce je připojení kondenzátoru 6 až 10 pico paralelně k ladícímu kapacitnímu trimmeru. Pozdější nastavení desky bude spočívat ve správném naladění helix filtru, ale k tomu se dostaneme později. Na nízkofrekvenční desce je také detektor přijímaného signálu, který však díky své konstrukci není ani tak detektor síly přijímaného signálu, jako spíš detektor obsazenosti kanálu. V originále tedy umí zapojení rozeznat pouze 2 stavy. S tím jsem se nějak nechtěl smířit, protože mám pocit, že správná vysílačka prostě musí mít S-metr. No, aspoň v několika málo stupních. Právě to bylo důvodem k poměrně hrubému, invazivnímu a nevkusnému útoku na zapojení posledního operačního zesilovače. Úprava nízkofrekvenční desky spočívá v odstranění několika součástek, které tvoří překážky signálu, a naopak vytvoření jedné cesty, která umožní v reproduktoru sluchátka slyšet vytáčenou tónovou volbu. Tím je úprava nízkofrekvenční desky u konce a my se dostáváme k tomu nejsložitějšímu, k úpravě procesorové desky. Takže nejdřív vyvrtání 2 děr pro osazení 16 MHz krystalu.
Montáží nového krystalu to ale všechno teprve začíná. Na desce bude dále potřeba na několika místech přerušit plošný spoj a naopak natáhnout několik nových propojek. Je to daň za to, když se historická součástka nahrazuje součástkou modernější. A pokud se ještě nahrazuje součástka takto komplikovaná, tak to se nedá nic dělat. Zkrátka estetická stránka desky a původnost zařízení utrpí. Tenhle malý kondenzátorek poslouží jako zdroj pilovitého napětí pro analogový komparátor. Touto metodou se bude měřit síla přijímaného signálu. Takhle by mohla vypadat upravená procesorová deska, aby vysílačka skvěle fungovala. Kdybych si ovšem nevymyslel, že stanice bude vybavena selektivní volbou. DTMF tóny bude generovat sám procesor, ale na straně přijímací se o jejich dekodování postará osvědčený obvod MT8870. Vzhledem k tomu, že je obvod dodáván už na destičce s krystalem a potřebnými součástkami kolem, využiju toho a pokusím se tuto nepatrnou destičku naroubovat na uprázdněná místa po vybrabčených integráčích. Teoreticky by to vyjít mohlo, i když prostoru nazbyt není. Pro přenos údajů do procesoru se využijí nejvyšší bity adresové sběrnice, které by jinak zůstaly bez využití. Montáží tohoto přílepku jsou tedy veškeré hardwareové úpravy úspěšně za námi. Nyní bude možné desky vrátit do jejich původních pozic, telefon zkompletovat a začít se naplno věnovat vývoji a odladění ovládacího programu. Nyní přiblížím postup vývoje softwaru v krátkosti, takže nejdřív bylo potřeba zjistit, jak se vlastně telefon zapne a vypne. Potom přišla na řadu snaha donutit displej, aby poslouchal. To už byl větší úkol, ale podařilo se ho zvládnout. Jako další krok byly činěny pokusy o zkamarádění se s klávesnicí, to se nakonec taky podařilo. A pak už nic nebránilo tomu začít si promýšlet, jakým způsobem se bude telefon ovládat, jak budou sestavená menu, co v nich bude, kolik jich bude, zkrátka, aby se budoucí uživatel vysílačky při práci s ní nemusel vztekat. Nečekal jsem, že právě tohle bude jeden z nejobtížnějších úkolů celého projektu. I přes maximální úsilí jsem dospěl k závěru, že vyrobit ovládání, které by bylo dokonalé, úžasné, není možné. Oproti tomu vyrobit přiblblé ovládání mi nečinilo větší potíže. Soustředil jsem se tedy nakonec už jen na to, aby si uživatel stanice po několika chvílích neřekl: Pane bože, člověk, který napsal tohle ovládání, snad nikdy nedržel v ruce Mike. Zápas s vytvořením softwaru byl tedy nakonec zdárně vybojován a nyní je možné přikročit k nastavení PLL obvodu, nastavení frekvenční syntézy tak, aby stanice chodila v daném rozsahu, tedy mezi 442 a 449 MHz. Přelaďuji tedy stanici mezi krajními body pásma a snažím se kapacitním trimmerem dosáhnout optimálního ladícího napětí, optimálního rozsahu. Ideální stav by byl, kdyby se ladící napětí pohybovalo v rozmezí zhruba 2 až 8 V. Tohoto požadavku se podařilo v celku dobře dosáhnout a ještě i s nějakou rezervou.
Zkouším, jaké je ladící napětí pro oblast PMR. Vypadá to dobře, jsme na 5 V. Na řadu přichází přelíznutí helix filtrů na stejné desce. Kmitočet nechám nastaven na 446, což je zhruba střed pracovní oblasti, a při zaklíčování se budu helix filtry snažit naladit na maximální výstupní signál budiče. Maximum výstupního signálu bylo nalezeno, tak snad taková úroveň postačí k vybuzení koncového stupně. Napadlo mě ještě zkusit, jestli bude zařízení modulovat. Zkouška modulace, raz, dva, raz. Ano, tak tohle nevypadá vůbec špatně, chová se to přesně podle očekávání. Pokud je vysílač v činnosti a je sejmutý dekl, může jeho signál pronikat do PLL obvodu a způsobovat nežádoucí chování. Zkusím tedy nasadit takové provizorní odstínění, snad to pomůže a nebudou problémy. Nyní si připojím výstup vysílače na anténní konektor a připojím zkušební žárovičku. S pomocí tvrdého plastového pásku teď budu ladit kapacitní trimy na maximální switch žárovky. Žárovku rozsvěcí vysokofrekvenční energie dodávaná vysílačem do antény. Nyní vyzkouším funkci regulace výkonu vysílače. Takhle žárovku rozsvítí minimální výkon. Je patrné, že vlákno žárovky lehounoce žhaví. Nyní postoupím o stupeň výš a budu pozorovat změnu. Zdá se, že regulace funguje, nyní žárovka už svítí téměř plným jasem. Pro vyzkoušení 2 nejsilnějších výkonových stupňů použiju raději jiný přípravek se silnější žárovkou. Tyto 2 vyšší výkonové stupně už ale svojí intenzitou překračují rámec všeobecného povolení ČTU, proto v provozu nebudou využívány. Úplně poslední část, která stanici ještě chybí, je anténní přepínač. Přepínač, který anténu připojí buď na koncový stupeň vysílače, anebo na vstup přijímače. Takový přepínač se dá realizovat různými způsoby, některé jsou velmi elegantní, jako je například konstrukce anténního přepínače s využitím PIN diod. Toto řešení si však nechám na příště, přeci jen síly docházejí a nedočkavost k vyzkoušení stanice je veliká, takže anténní přepínač, který tady právě páši, bude fungovat s obyčejným relátkem. Zbývá připojit ovládání relátka, tohle je signál klíče, zaklíčování a tohle je kladný pól baterie. A to už je skutečně úplně všechno. Projekt přestavby starého NMT mobilu Nokia MD59 na vysílačku pro 70 cm amatérské pásmo v tuto chvíli končí. Stanici teď čekají zkoušky v ostrém provozu. Nedávné náhodné spojení mezi Libercem a Prahou na PMR pásmu ukazují na slibný začátek života tohoto aparátu. Děkuji za pozornost a nashledanou na pásmu.
Chce vzduch?